dneska to bude zajímavé. Já doufám, že se stanu tou nejostřejší tuškou v penále. Chápete, ne? A každý z vás, kdo právě sleduje tady tohleto video, tak klikněte na tlačítko like. A dneska tu jsem já a moje tuška. Já vůbec nevím, jak to funguje, ale mám kliknout a prostě to posunout, jo. Takže já tady mám nějaký šipky, takže já to zkusím. No a fakt, že jak ta tuška se hýbe, mám to trošku vlnitý, ale jo, prošla jsem. A mám hvězdičku, druhý checkpoint ze 100, jo, to spadlo, to jsem nečekala. Takže musíme si pamatovat, že fialové bloky, nejenom fialové, hodně bloků padá. Ježiš, snad všechny, já, jenom ty modrý drží jako, tak toho není moc, vyšplhám to, dobrý. A to mi jako potom dopíše tuška? Já pokaždé, co se dostanu k checkpointu, tak tuška se mi doplní naplno. Ale vůbec nevím, proč je tady tahle tuška. Mám ji delší. O, tady to někdo nakreslil. Ježiš, a co teď? Já jsem se tu teď zasekla, teďka neprojdu. Za jak dlouho to zmizí? On má takovou úplně krátkou tušku s tou gumou. Jde to smazat? Jo, já ti to smažu. Tak, tak. Jo, aha. Ono to zmizelo. Tak to byl prostě jenom nějaký vtípek, for. Nakreslíš to? Ne, on umřel. No. Ale je husté, že to, co nakreslí on, tak mi se jakoby taky ukazuje. Jo, já jsem zapomněla. Ale tak teďka už mi co mám dělat, takovýhle hezký jako kopečky. Tady tohle to je velká kostka. Já tou tuškou hlavně musím šetřit, aby mi to vyšlo, takže já se budu snažit. Jo, dobrý, tak. Mě vždycky nevyčerpat jakoby celou, tak to je jiná, no a už mi to nevyšlo, vidíte? A já jsem se dotkla hlavou. Co teď? Jo, já to můžu celý smazat, dobrý. A teďka postupně, pomaličku, jsme to dokázali. Já se bojím, že tady přijde něco, na co nebudu mít řešení, ale snad ne. A můžu tady něco koupit nebo tak? Já bych chtěla žlutou, ne? To si nemůžu koupit. Já nemám žádný robuxy. Když tady něco se hýbe. Můžu tam proběhnout? No tak teďka už asi ne. Teď rychle, pojď, pojď, pojď. Dobře, vygumuju to. Ježiš, na té gumě je moje hlava. Viděla jsem správně. Jo, on to zastavil. Jo, A já jsem mohla zastavit tu druhou, no, ale bohužel. Musím se více snažit, když ta koule už jde. Dohnala mě. Já tě zastavím, nemysli si. Ne, já jsem se zase nechala prostě. A dívejte, já jsem to vyřešila. Ona už stojí, teďka ta druhá. A prostě jdete a máme další checkpoint. Ale co jsem viděla, tato hra v Robloxu už existuje strašně dlouho a je to neuvěřitelné, ale já jsem ji nikdy nehrála. Mám jít dolů nebo nahoru? Já teďka vůbec nevím. Já už vidím, jak já dojdu dolů a budu muset jít nahoru. No jasně. Proč jsem šla dolů, když jsem to věděla, že to takhle dopadne? Ale jsme teprve ve čtvrtce, to je hodně dlouhý oby. Můžu si tady jako nakreslit takhle? Projdu? Prošla jsem! Já je potřebuji dolů, já jsem zapomněla, že tam je tuška. Čím větší tuška, tím víc adidas. Žež mi se to za chvilku nevleze na obrazovku, ne? Hop, jsme tady, dolů. Ne, my jdeme zase špatně, že jo? Já podle mě mám jít zde. Teďka spadnu dolů a budu tam. Jo, máme tady další hvězdičku. Ježiš, co mám dělat tady? Vyjde mi ta tuška? Ještě? A kde mám až jít? Jo, takhle můžu jít a mazat to za sebou. No jo, jeden to musí mazat a druhý kreslit. To je fikaný. No já to radši smažu, protože bůh ví, co nás tam ještě čeká. Hlavně nesmím vymazat sebe, to by bylo docela jako... Bože! Já nejsem normální. Prostě já si dávám pozor, aby jsem nespadla zadní stranou a já spadnu tou přední. Chápete to? No, já to tady radši dokreslím, ale to byl hodně fail. Jo, je tady hvězda. No, ale teďka se bojím, že jelikož je takový barevný, tak ono to bude padat. Ne, ale my budeme padat. Musím to dobře vychytat. Jo, jsme tady. Jsem ráda, že tady je checkpoint, protože já se budu první podívat, jak to vypadá. Úplně stejně, akorát se to točí. Na druhou stranu, takže já musím rychle vyběhnout nahoru, no, ale to jaksi nejde. Můžu si jakoby tady něco nakreslit? Jo, jo, tuška nám pomohla. No nebýte tušky, tak to nedám, to vím už teď. Tohle by měla být pohoda, to mě normálně vynese.
Ale 102, to je strašně hodně, to podle mě dneska nemáme šanci dokončit, to bych potřebovala nějaký livestream, nebo já nevím. Jo, tady to jezdí, že jsem tam zasekla. Ne, ono mi to rychle ujelo. Si na tebe počkám. Počkám si na tebe, až pojedeš zpátky, no, anebo spadnu. A ona tam teďka ta tuška zůstala, já jsem si trošku jako přihodila problémek. Jo, ježiš, já jsem byla úplně na krajičku. Teď. To nejde, to jede tak rychle, víte co, já to musím vygumovat i tady. Jo, jde to vymazat i tady tou tabulí, jsem zjistila, nemusím to gumovat všechno ručně, ale bože. A teďka rychle, rychle, než mi ty koule dostanou, oranžový. A myslím, že i ta tuška je jakoby žlutá, jak já. Jo, aha, tak to nemusím stavět. Ale pro jistotu, k čemu bych tu tušku jinak měla, že? Jdeme, já vůbec nevím, kdo to teďka padne. Ne, přímo ve mně. A víte co, já běžím a ono mi to vyšlo, yeah. Tak to jsem nečekala, já musím teda, ne, pojď, jo, já už jsem se bála, že se na mě netrefím, když tady to je takhle na pružině. A co je tady tato čára, jo, to má někdo černou, a nevím kolik mám jakože tušky, abych si tady udělala horu. Jo, velkou výhodou je, co jsem nečekala, že to vždycky budeme moci mazat. Předtím jsme to nemohli mazat, tak nedojdeme vůbec nikam. Ale my jsme teprve prostě ve čtvrtce. Ale většina hráčů je za... O, tak to byl podvod, jak on se smál. Jo, úsměv, všechno a potom na mě takhle vyjede. Jo, běž už pryč, dělej. Já tě takhle obestavím. A nepůjdeš, já se budu smát naposled. Jo, tahle září, tak ta oranžová, ta byla určitě nebezpečná. Stůj! Jo, ty už se mračíš. Ty jsi hnusák. Jistota je jistota, spadl by mi na hlavu, no. Ježiš, tady to je zase divočinka. Ale tady tohle to půjde i bez tušky. Ne, což se tam objevilo? Jo, aha, tady jsou takhle koule. To ne, ježiš, já jsem omylem klikla na smazat. A teďka se mi zase hodí guma, abych dostala jako svoji tušku. A zase jsem ale spadla předem, viděli jste to? Tady tento nám je tady tuškou pouští, no to je hnusák. Teďka z druhé strany, tak já tě takhle obestavím. No ale, už jsi celý obestavěný, už na mě nemůžeš a máš to. Já myslím, že je nejlepší čas to ukončit, ale pokud se vám video bude líbit, tak ráda natočím další díl. Takže pokud chcete další díl z tady této minihry, tady tohoto obíčka, tak klikněte na tlačítko like, napište nějaký komentář, případně video sdílejte a hlavně dejte odběr, aby vám žádné další video neuniklo. Tak jo, mějte se. Ahoj!